Ahoj, já jsem Kástra, vítám vás u nového videa z draftu. Jak můžete vidět, tak už tady máme, že jsme vyhráli dva zápasy. To z toho důvodu, že jsem včera točil video, kdy dal týpek Krejč ve 30. minutě. Tak jsem si říkal, OK, tak zítra natočím další díl a se střídám to dohromady, ale si kouknu a já mám natočený jenom sám sebe, ale nemám natočenou hru jako takovou. Takže dneska si musíme samostatně dát třetí kolo, bez toho druhého, tak snad. Nezapomenu uložit potom hru a všechno dneska klapne. Tak, máme tady pro mě týpka a... To vypadá hodně dobře. Nebudem si nic nalhávat, ale tady to vypadá dost solidně. Ten Ronček, ten nám asi bude dělat určitě problémy. Tak jo, my hned dáme pauzu, vystřídáme si to Sigurdsona, dáváme dolů a hodíme tam Veliena stejně jako minule. Třeba se to osvědčí, třeba ne. Tak jo, borci, jdeme na to. Právě jsem se probudil, takže kdyby můj gameplay nebyl úplně nějaký solidní, tak je to vlastně úplně normální, protože mě ten gameplay odešel už před pár týdnama. Fau, nezlobím se. Nezlobím se, když tady máme Christiana Eriksena, který tady to by mohl trefit. Tak borci, Christian Eriksen, 3 bary. Tyhle, to jsem se pálil možná. Dost zajímavý přijímáček z toho byl. Tak, druhý, ale super brání hodně dobře. Já tam dohrál Ronska, ale omylem. Přes tu obranu asi nebude úplně jednoduchý se dostat, protože to ty Ramos, Stoc. Stoc s pikem. Tak jdeme. Pojď, Ramos má jedničku, jo. To je docela divný, ale Ruj, tamhle na Viliena. To prošlo mezi nohama tomu Edersonovi, že jo? Že je to tak? Tady už to bohužel neuvidíme. Ale já osobně si myslím, že to prošlo mezi nohama tomu Edersonovi. Takže wow. Co ještě neuvidíme v této týře? Tak a spas, Varan hlavně se nevykartuje, výborně. Zatím dobrý. Lacazette. Eriksen. No. Prosím. To byla jeho první střela za tenhle zápas. A ono se, borci, prosím, pěkně stalo tohle. Máme roh, dobrá rána. Či, ale zase my jsme dali gola, že to prošlo mezi nohama Edersonovi, ale stejně, ty vole, takovýhle odraz, to nevidíš rád, prostě Willian. Si děláte srandu, Varan červená. Potom viděli jste, co se stalo Ramosovi, že asi sáblíková bruslař, nebo nevím, co se tam stalo. Tak jo, Kyle Walker. Dneska brečet nebudu, jsem naprosto vyrovnaný člověk. Šanci, tak Walker, tak vystřel, Kazeta. Co se dá dělat, no, borci, prohráváme 3-1. Neumíme bránit, Ronaldo nám poslal pusinku. Tady už to nevyhráme. Máme tady počas rovnou, samozřejmě 90. minuta boost, že jo? Teda, prostě nastavení boost. Koukneme se, kolik má týpek střel a... Má 3 na bránu, jaký máme 3 na bránu, aspoň jich máme dalších 5 vedle. Tady je i sej samých málo. Imbolně Ramos. A už to pojďme nějak něco udělat. Že tady to na prohru není, ale koukněte. Tady to nechápu, jak vlastně normální nahrávkou. Můžete dát tomu hráčovi nahrávku tak moc na paty, že na to nestihne zareagovat. Tak borci konečně musí změnit, zlomit a my tady jdeme vyhrát. On jediný, co umí, tak umí bránit, umí vyčkávat. To já jsem zjistil, že já už neumím. Proto nedokážeme uhrát elit.
Víte to, co já udělám? Já do něj takhle vletím. A je to totálně zbytečný faul, úplně nepochopitelný. Nevím, proč tohle udělám, nikdy jsem tady to nedělal. Nevím, proč to najednou dělám. Asi to, že jsi naštvaný z té fifi a bráníš tak, že ti to je úplně jedno, nebo nevím, fakt jako nevím proč. Tak, Ronaldo. Zajímavý, Aspas. Borci, ale tady to nepochopím, ten Azpilicueta do něj má jasně brnknout, jako nahraje do prázdný. Výborně oblak. Ale ten Azpilicueta do něj má brnknout a on udělá blá. Tady to udělá. Prostě se tam sklouzne. Nechápu, proč se tady to děje. Dřív prostě, když jste šli k němu, máš jsi kolečko, dostali jste rameno. Teďkon to uděláte. A váš týpek slidne. Kazeta. Nevím, kde je chyba. Aspoň bylo jim peky. Tak musíme to brát pozitivně. Ale zase jsme hráli s červenou celkem poměrně dlouho. Borci, tak tohle už je na smutnou písničku. Ty moje nahrávky, no nekomentuj to radši. Tady ten zápas celá bez komentáře. Protože teďkon jste mohli vidět, já doufám, že vám určitě šoupnu, že tady ty nahrávky, co jsem já měl, co to bylo? Přenos přidávek 86%, ale co? Ty moje nahrávky, to zadrhávání těch hráčů, to pozdní otáčení, zareagování pozdní... Proč? Ale máme tady board, tak aspoň takhle něco hezkýho a to je Bonaventura. Jo, je to Bonaventura. A ještě tady máme prémiový zlatý čamovolček, což je 15k, tady board nebude, protože prostě nebude a nebude a nebude. A jak můžeme vidět, tak už ze spoileru víme, že tady fakt nebyl. Padnul nám, hnedka skoukneme, to bude Keita? Ne. To bude Traoré. Je to Traoré, hnedka se koukneme. Je to Traoré. Já to ještě šoupnu do klubu omylem. Wow, ale dostali jsme 500 mincí. 500 mincí, což je super. Borci, teď ještě bych vás poprosit, jestli se vám líbí cheap týmy, napište mi to do těch komentářů, jestli v nich mám pokračovat nebo ne. Já budu moc rád, když se mi takhle vyjádříte, abych věděl. Plus určitě v popisku je Facebooková fanpage, takže budu moc rád, když hodíte like na tu Facebookovou fanpage. Už se blížíme skoro k 100, takže kdo tam nemá ještě like, hoď tam like, budu moc rád, uděláš mi tím radost. Já doufám, že se ti tady to video líbilo, kde jsme vypadli. Ve středu bude stream kolem večera, takže budu moc rád, když dorazíš. Teď v neděli tam byla docela hodně malá účast, takže doufám, že teď přijdete. A to je teda asi všechno. Děkuji moc, že jste se koukli. Budu moc rád za každý like. Mějte se hezky a čus. Fucking legend is so great for my city. I'm the realest one that's repping. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I